Grzegorz na konci, to jsem já taky věděla, že to je tady dopředu a že kousek od toho, já jsem myslel, že to je kousek od toho potoka, že je ta růže. To si pamatuju. Nebe v růži komplet, sedí tam nešli za tom. Jo, já vím, já jsem tady viděli Ščuku. Jo, tam sedí. No, Miloš tamhle ještě čeká na bajku, to je zase 9 až na 5 chvíl, ale chtěla na záchod. No, tamhle je takový samoobslužný, za 5 korun musíš hodit do tím. A tady je cash takový, tady je cash na záchod. Tady sedí dobrý, tady je Karlo, takhle přece tady nemůže chodit. Já jsem družba. Družba, ty vole. Kdy tady s tím vybetá chodí. No toho to je to. A co už toho bude nějaký? A ne, to bude z jiného materiálu než ty šaty, tak bude dobře. A máme od něj pokoj. Vejš to zvedni. Vejš to zvedni. Pořádně. Taky má pokoj. No, tam mám sraz pod těma, ale možná bych, no, ale možná bych tam někoho poslala, aby přišla sem, protože to je nejtěžší, aby jsme šli tam a potom se zpátky, no. Tady jsme měli udělat špalír a odevřít deštíky. Prosím vás jménem snoubenců, abyste provedla uzavření sňatku.
do tohoto prostředí, abyste si podali ruce na společnou cestu života, spojili své životy, pevný začátku vaší společné cesty pomáhá. Vzájemná láska, úcta a důvěra budou pevným základem vašeho laskavého domu. Jsou v manželství rovnocennými partnery. S tímto vědomím přistupujte k řešení všech rodinných záležitostí, aby každé vaše rozhodnutí bylo výsledkem a potížem. Až společně potíže překonáte, uvidíte, že váš vztah bude pevnější a silnější. Važte si jeden druhého a přistupujte k sobě s úctou. Prohlubujte svůj vzájemný ušlechtilý vztah. Vede je životem až k dospělosti. V krásném poslání otce a poslání matky budete vychovávat své děti. Oni jsou vaším skutečným štěstím, s kterou vás vychovali a od prvních okamžiků vašeho života vás přenesli přes všechny životní překvapení. Važte se svých rodičů a buďte jim vděční. Vezměte si příklad ze všeho dobrého v jejich životě a lásce. Užijete dlouhodobý vztah, překonáte potíže a nesnáze, které život přináší. Symbolem vašeho slibu jsou vaše prsty, které se navzájem rozdává. Tak jako tyto prsteny jsou, abych od vás přijala slavnostní souhlas s uzavřením manželství. Povstaňte prosím. Vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou Kristýnou Štuchlovou. Ano. Děkuji. A nyní se táži vás, vážená nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Petrem Konrádem. Děkuji i vám. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Posaďte.
tak jako na to focení prostě. Za to stojíš mi na cestu. To je takže ty si to asi nějak jako dělá, jako starý.